If ever I had a video, would you dance? A jedeme na výlet, jedeme na kole s vozíkem. Silníkem. Mama jede taky. Silníkem. Je to nádhera. Tak to je první jízda na kole, nebo spíš za kolem. A už jsme ho uspali po pár kilometrech. Tak naše první rodinná výška. Já tě vysvobodím. Yeah! 15 kilometrů. Bylo to hezký, viď? Tak jo, děkujeme za půjčení, bylo to super. Vybrejte. I wanna see where this goes. I need a light to see home. And I want you to know.